den, tohle show Jana Krause, ukážu vám, jak se jmenuje, jo, Píčus Kraus, do prdele. Tak teď je to nově. Jsme tu u videjka show Jana Krause, ukážu vám, jak si ten show Jan Kraus, jak Jan Kraus si hrabe do nosa, jo, tak dívejte. To ukázat. Co tam? Jo, je. Tak takhle si hrabe do nosa, no. Tak si hrabe do nosa. A pak si to strká do huby. Ale ne, to nevíme pochutkat, teď to někam spadlo. A teď vidíte, že můj brácha je debil. Tak to je. Jdeme dál, no. Ty prase. Bude smrtnost, no. Dělám jsem teďka do kamery. Ale čekaj, nedávej tam tu ruku.